Vidíte na konci světa, čau. So I'm always late and I'm not so good in starting in the morning, and so I'm really looking for the nice parts of Moravia. Máme tady zástupkyni něžného pohlaví. Jak se připravovala? Něžného pohlaví. Otázka. Máme tady Baldu, loňského vítěze gravel trasy, letos na bajkové trase. Baldo, jako máš spánkovou taktiku? Jsi pověstný, že to moc nenaspíš? Teď jsem si koupil nový spacák, potřeboval vyzkoušet. A za jak dlouho to máš plánu jet? Ve středu ráno si do práce. Tak to je super. Hele, v sobotu jdu na noční, mám na to týden. Jo. Jako plánoval jsem, že za pondělí v noci budu v síli, což by vycházelo 180 denně. Je startovní horečka nějaká? Záchodová, ne. Ta trasa, pracuji aspoň 2 roky. Posunu se dopředu, jo. Není to povinný, když je to špatný, tak to bude dobrý. A když to bude dlouho dobrý, tak si připravte, že to trošku zakousne potom. 3, 2, 1, tak co, užíváte si asfaltu? To skončí. To teprve přijde. Já ne. Ale stalo se mi to na asfaltě, tak možná tam nějaký střep. Skvělý. To já cvičím. Tak. Že čakujích 5-6 lidí. Ale dobré. Mohlo by být trošku slunečka. Tak by to chtělo pomalý aj obed. Dvacátý kilák, jaký jsou zatím rychlebky? Já myslím, že fajn, je to tady super. Dobře jsi to vymyslel. Těšíme se na další úseky. Jo, ale těšte se, kabel jako kamenitější sjezd. Daleko, tak 10 minut max. Tak Ondra Sopoušek dává svačinu žilové, Ondro, co jsi koupil? Svačinku na cestu a sírová pomazánka, ta už je ve mně. Tak to bodne určitě. Víš, co teďka čeká? Vím. Boží hora. Máš kalorie doplněný na... Myslím, že jo. Tak to je super. Ještě uvažuju nad kafíčkem. Dávej. Vyber si Boží hora pro náručné, doprava po modré, šup. Přesně tak. Asi ji potlačíš. Tady rozcestník Boží hora pro náručné nebo Boží hora, kterou Peťo dáme. Můžeš si vybrat, kdybys byla výletě. Moravia Rivajty Dana. V kavárně mi zapomněli donést slaný koláč, takže jedu jenom s polívkou a zákuskem. Zapomněli, to musím si žádat pořádně. Ne, já jsem rád, že zapomněl, protože tady by možná skončil někde. Takový mi to přijde jako poutní cesta, ne? No přesně tak, křížová cesta a za Vorměnu je krásná vyhlídka. No, tak jo, se těším. Já jsem poobědval, takže na vytrávení je to úplně ideální. Na vrchu, ale čekala nějaká odměna. Je tam, krásná vyhlídka. Lepšího. To mě má uspokojit. Chtělo by to pivo, já vím, že vystačí pivo, ale vyhlídka je dobrá. Je to fotogenický hlavně. Každý kamen se stihneš dostatečně pro vyhlídku. The last... everything is fine. I made a small stop at Večerka for Kofola. Je trať, kterou musím dodržovat. Aha, ježiš, to se vám chtěl někdo pomstit, pane. Aha, to jste dostal k narozeninám, ne? Nic se to nedalo, tlačit se to nedalo. O kameny se to zastavovalo. A
malá chvilka. Půl kilometru, to nic není. Třikrát jsem měnil v duši, ale jinak dobrý. Už nemám náhradní, budeme lepit. Teď už chápu, jak ten Čiže říkal, že prostě je uchyl na ty louky, teď už jako... Já ho obejmu, proč. Je to velký sympatiák. Pivečka tady jsou. Dáte si pivko? Pivo. A kromě pivka? Kromě pivka pivko. A ty si dáš. Ne, já nemůžu. Já nejsem pivař tu ani. Pak ne. Dáš si pivo? Čověče, jo. No vidíš to, konečně. Dobrý ten, je to lepší než minule. A ještě v cíli ale nejseš. Ty v okolních 60 km furt nahoru dolů. To asi skutečně bude dost podobný, jo. Nestráš. Ne, dobrý. Taký začátek, jako se rozjede. Nechce se nohám vůbec. Obyčejně to nepraktikuju, zkusím, co to udělá. To, že tolik kopců, tak paráda, jsem spokojený docela. No, ty, už to bylo na hraně. No, potřeboval jsem pivo, ty začínají mi bolet nohy, ale já to tak mám kon. Po 70. začínají brát křeče. Dáme dvě, tři piva, ono se to sezná, jedem dál. Máme na kopečku mají pivo. Co? Na kopci mají pivo. Super. Tak teď to můžu vyjít zase do kopce. Hele. Pivo. Dobře, to jde, dobře. Ne, jako tady tam byl blbej úsek takový, ty kopce táhlý. Kdy máš pocit, že to vlastně není do kopce a vůbec to nejde. Ale na tom nahoře, na hřebení, na tom krásným bílým makadamu. Jsem to bouchnul na ráfek. Mlíko zalepilo jednu díru, ale u rávku to zalepit nešlo, tak jsem tam musel hodit duši a ještě se to teďkon dobombím. Ať se líp jede. Vy jste vyrabovali lesní bar. Zbylo tam něco pro zvířátka? Luxusy, tyjo, kovča, voda všude na... Tým dýcháš na záda celou dobu, ne? Proto jedete tak rychle. Sněžný muž. To dáš, to stočíš, pravo, pravo! Ne, pohodě. Musel jsem si nám dát návleky, tyjo, taková kosom je. Tyjo, dvojitýho frtěná, budu dobrý, tyjo, jasný. Dobrou chuť. Tak si dáme, viď? Zabral si, ale hlavně tady, jako s tím knedlíkem, byl nejrychlejší. Ježiš, super převod. Makej, makej, makej. Děkuji, ahoj. Ty vole, přerodil se. Legendární borůvkový knedlík. Tak určitě. Myslím, že by si zjistil cokoliv. Ještě do cíle daleko. Měj se. Prosím. Dva ty knedle? No, asi jo. Jsou dost velký. No, bude knedlíček, určitě. Tady jsem se těšil celý den. Teď si můžou třást vepředu, jo? Mohlo by to jet zvíp, ale dobrý. Vlastně ahoj, ahoj. To pojede samo, co ty tady děláš, kuchu? Můj ty vone, ty vole, ne, tak nepojedu, vole. Ne, ale pohovky, knedli. Pohovkový knedlík. Grosen, drag grosen. Jo? Fedor. Mit Heidelpian? Jo. Super. Uvidím buď 150. nebo 165. kilometr a tam to zapíchnu do vlakový zastávky. Prostě jeseníky, ne? Paráda, Moravia. Tak jsem do. Co? Měl jsi ten lík? Jo. Výborný. Vole. Super. Výborný. A
Lukáš Baďura se svým neortodoxním vrcharským stylem. Džíly naběhlý a už je máme. Takže doplňování vodičky. Není nutný výjíždět, je potřeba i tlačit umět. To jde furt po kraji lesa, tam bokem. A bych řekl, že tady no. To dáš, po zadním. Nazdár. Kávičkováně. Ale jo, jde to. To Vínecko je prý špatné, ale tak víc. Kotel, dík. Nevím, co mě čeká, takže fajn. Mhm. To je asi nejlepší. Asi jo. Přijel nám hlavní podatel a dostal křeč při vystupování z auta. What is your tactic? Substitution. Docela tomu dáváme a potřebuji trošku jakoby zkusit pospat, poregenerovat, protože jako když bychom měli přes noc, akorát uděláme víc škody než užit. Vyrážíme na druhý úsek. Jeli teda hrozně pomalu. Zdrželi se tady minimálně hodinku a čtvrt. Dáme jim náskok. Jo, přesně tak. Hodně zezadu. Má zásoby, do rána vydrží prý. A urychlovací pes. Tyhle na Tour de France čurá do kalhot a ty tady takhle sundáváš čelovky, randáváš. Už je opravdu šero. Nutno zapnout světla. Doleva. Měsíček vychází. Ale jenom malej. Myslel jsem si, že jsem si to vybral na poprvý, ale povedlo se mi ztratit matku a pedál mi normálně, zůstal jsem šlápnul a zůstal mi vyset na botě. Jak jsi to vyřešil? Matka není a tohle se normálně dotáhl, jako funguje to, drží to, ale tak naštěstí jsem se u toho ani nevysekal. But everything fine. Okay. Yes. I have no beer? No. Oh, pizza, yes. Už to nepráší tolik, co? To jsou vlčáci, zarputilí. Mám je doprava. Blbě, sorry. To je horská koza, tak nás skoč. Oh, to čím dál tím lepší. Chlapci už měli takový poraženecký řeči. Že půjdou spát, viděli tam nějakou chatku. Budou rešovské vodopády. Našli jsme tady hodobožový přístřeček. Ty vole, oni jsou tady i polštářky. Teďka jsem se vytáhl. Tak vytáhni mi taky polštářek, prosím. Ty vole, to je luxus jako prase. No, třeba večeře. A za 2 hodiny frčíme dál. Ty vole, tady je teplo. 11 stupňů, co byste chtěli na začátek května. A proč jste takhle nabalený? Hele, pájo, tak si měj a hezký sní ještě. Tuhle noc nemusíte spát a jste první. Spalo se skvěle, v noci teda, klasika je 3 hodiny, trošku kosa, ale zapneš spacák úplně a je to dobrý. Včera mě to pořád ucházelo, pořád jsem musel dofukovat. Tak bude lepší, když to dneska přehodím rovnou a nebudu se muset tolik zdržovat. A trasa je úplně jezdivá, úplně maximálně jezdivá. Nádhera, to jsem vůbec neřekal. Po snídaní to jede samo. Vyspinkanej. Jdu najedenej. Nepřespal ses. Nepřespal, ale vyspal ses. Nahlas musíš. 4 hodiny. Výborně. Teď to nasadím a stáhnu to tělo. Hodně štěstí. Naber rychlost a čau. Tak Verča Bousková, zatím první žena, 16. v pořadí. Tak jak se spalo dneska? Vzala se za vděk. Tady se ladí mašina. Po co se lidi pýtal? Normálně ten tam v dědině na pumpy. Se letinky tam nemal a tam jsem působ jedného pana v dědině stretl v těch rodinných domoch. Vyšel z obsom roku, prosím vás. Chtěl to, že ano, že tuko se byli.
Nemáte počítač, že potreboval by som si nahrať nové data. Jo, to nemám, taký starší pán. Tak, máme tady na Respointu v Poděbradech máme Mikyho s maminkou a... Zdravíme. S obrovským občerstvením. To se sebou kuci mít. Skoro. Ahoj. Ahoj. Čau, jak máš? Noc byla teplá, jako jo, nefoukalo, což bylo fajn. Krátka. Nechtěli jsme teda původně ani táhnout tak daleko, ale jako takhle jsme se jecli. Jak se říká, prostě ve více lidech se to líp táhne. Hmm. Tak to vás možná teda ještě někde potkáme, někde někam se přijdeme podívat. Ne. Ty, nedožene. Ne, ale dožene. Špatně jsi spal? No vůbec jsem nespal, jenom jsem ležel. To je... jsem nebyl schopný zabrat. No, zbytečně jsem ležel možná. Ne, ono je důležitý si aspoň odpočinout. Tam musí člověk zase jako tvrdě spát. Když nám řekni, co jsi řeknul dál k jídlu. No, jenom burger a brambory. Jako, a buchtu. Buchta. Muchta musí být. A kafe, a ještě si dám kafe, no. Kolik jsi naspal? 4 hodiny. Já jsem si dopřál boxu. Na pískáčích máte občerstvení. Asi dobrý, přijde mi, že to jede pomalu, ale to je asi mýma nohama a trošku cítím achilovku, ale... Jo? A co nám řekne Luba Hermanová, český bikepackingu? Že mám žízeň jako svině. To je nepřekvapivý. Hlad jako svině. Nějaký novinky? To vlastně nic. Jak to jede? Hele, kdybych je o kousek pombaleš, tak jsem se uval dneska asi. Takže kapci, kousek od půlnu a druhý den, plný energie. To je radost, co? Jo. Nemusíš jet, stačí, když dobře tlačíš. To je pro kolák dělaný tohleto. Ahoj. Začíná teda mě aspoň dobíhat, jakože tak málo spánku. No, mají hrozně dlouhé přestávky. Tady měli nabrat jenom vodu a valit až do Brna. Vypadáte se, jak smradí, chrápete dlouho. A to je pravda, vole, že já bych dělal ty přestávky kratší a první noc se nespí, že jo, bez zásada. Ahoj, ahoj, střídání stráží. Ano, jsem Olomouci, jsem tam přijel před 10. Všechno zavřené. Bylo strašné. Jediné, co jsem našel, tak byl hned na začátku kebab. Jo. A no, vzal jsem tu největší věc, co tam měli a chtěl jsem jít bažnu na ulici. No. Čau. Horko je jak svině. Hana není to... Nechom. Žádná rovina, jo? Ty má vůbec samý krpály. No nic, jedu nebusnu. Turci valej hrozný válce. To to dneska rozpoutal Mordor, jo? Ty vole, aby jsme se tam vůbec vyškrábali. Na mě nepadej. On má vezme telefon a telefonuje domů, chápeš, jo, to při závodě. Ty to byli celý rady, ty prostě, ale... Ty vole, tady je normálně... To už psychicky rozebírá. Teď jsem na to přišel, ty vole. Hezky! Tak odsaď to půjde, ne? Tak schválně. Dobrý. Chtěl jsem to sjet, ale... Náhodou by se mi to nepovedlo a byl bych za bobce. Bude další takhle. Moravia Divine, prostě. Čau, Maro. Ahoj.
Tak jednak mám rád dobrodružství a hlavně si myslím, nebo co se mi na tom líbí, je to, že člověk si fakt jako sáhne možná na dno a zjistí, že možná to ještě není to dno, že možná ještě to dno je ještě někde jinde. A to mě asi baví, no, tady tohleto poznávání možná sebe sama. Dneska už to bolalo. Bylo toho už nějak moc. Máš posledních 50 km okolo Brna, tam mi to moc jako nesedlo, ale zase na druhou stranu myslím si, že to dělá i ta únava a tak. Jo, že? Ale ten konec byl hrozný, celý Brno, jak se táhlo. No. Ale už to už bylo zlý. Nazdar, nazdar, snídaňové menu, tady je zastávka. Jak zastávka? Checkpoint, máme tady snídaní, elektřinu, záchody, co potřebuješ. Říkej, že rovnou valíš. První otevřenou mě dvě sámočku. To lidi se žerou chlapáci za mnou. Hele, jak chceš, jako. Tak v tom případě hodně štěstí. Čau. Čau. Kafe, něco k zakousnutí. Není to úplně ono, jo? Vůbec ne. Včera už jsem zracel, to jo. A dneska jsem si dvakrát hluboko odkrýval. Lukas, co ty? Jak jsi na tom? Já nepojím. Co? Já nepojím. Nejedeš? Kašleš na to? To nejde. Tak to dáte to do večera? To jo, musím. Ať to dorazí. Jo, po prvním dnu jsem říkal, že ty činku nechce ani vidět. Opírek. No, děku. Hej, Luky, tak se měj, drž se a díky. Čau. Hele, máš tady kafe latte, koukej. Berte. Jo, dobrý, pomekáče mi dobrý. Co to další mekáč? Ty vole, dělej. To není moje, čekám na tebe. Čau. Vyspaní do Růžová. Do Růžová. Ráno majový deštík. Kde spal já, tyjo? A přitom se dalo celou dobu takhle krásně po asfaltce, že? No, dalo, no, ale tak... Jak jsme se vyspali? Spadnul mi řetěz a jak jsem prošláp na prázdno, tak jsem se vykulil dolů ze svahu. Zlomil jsem patku, tak jsem změnil patku. Měl náhradní, jo? Jasně. Jsi zkušenej. Mám sebou, takže zase jedeme dál. Krásná vylítka na Svitavu. A krásný schody dolů. Krásný schody dolů. Máme tam žlábky. Rád bych to dneska dobouchal. Uvidíme, jestli se mi podaří jet celou noc. Jinak jako mimochodem, jako traily nad Brnem ve tmě, jo. Pecička. Ty jsi to mi popadaný, jo? Ty stromy byly taky dobrý, jako to už jsme tak jako nějak brali, ale pak ty traily jsme jezdili ještě jakoby pod mě, jako, že to bylo prostě... Bylo to hubu, tak víš co, jako, že tam máš kolikrát padáky, no. A, že, a teď ti prostě světlo nevezme prostě a teď jako, fakt jako padáš do tmy, jakože to... Budu rád, když to dneska nějak dojedu. Malá komplikace, asi nějaký mikrodefekt, který Libor dofukuje. Poslední kopec na Pálavě, chtělo by se říct, že Jižní Morava už bez zadarmo, ale není, ještě to umí pěkně kousnout. Tak tady Petra Jirouška, aktuální vítěz. No, ještě ne. skoro vítěz Moravě 2022. Blížíš se nejžnějšímu bodu Moravy, jaký emoce v tobě převládají?
Jo, nevím, žádný nějaký. Tak jdeme k soutoku? No, jedem, no. Jdeme na to. Tak už jedeme na to pivko. Jo, dáme si. Nanučka. Pro medaily. Tak dámy a pánové, po dvou dnech a zhruba 11 hodinách nám do břeclavského klubu Cyklosféra dojíždí Petr Jidoušek. Má za sebou 722 km s převýšením zhruba 12 000 metrů a tady si jede do cíle. Tak Petr Jidoušek, vítěz druhého ročníku Moravia Divide, tak pěknýho závodu poháru Ultra Bikers. Tak Peťo, velká gratulace k tomu výkonu. Skoro půl desáté. A do cíle nám přijít na sdíleném třetím místě David Šimoník a Pavel Ksenič. Dívej, velká gratulace ke třetímu fleku. Dík. Spokojenost se třetím místem? Určitě. Pořadí pátý z Draholubec. První den užívačka, i když byl nejtěžší jakoby do výšky. Brno překvapilo, neskutečná dřina. Jo. A dneska za vás úplně krize půl dne. Rozsekanej zadek všecko, takže... Na sedmém místě na příští Franta Šturpo. Franto, stihl jsi to o kolik? O 4 minuty přesně na magickou hranici 3 dnů. Nádherný to bylo, no. Teďka to bylo jakoby dlouhý ten dojezd, ty rovinky, ale zase tím, jak se to jelo ráno a rozednívalo se, jak to byla pecka. Dneska jsi spal kde? Já jsem nespal dneska. Jel jsi přes noc? Jel jsem svou noc. Tak jo. A jak nás zajímá, co si dáš k snídani? Asi pivko. Pivko? Tak to je výborně nakopávač. A ještě medaily. Tyjo, super. Díky moc, jo. Krásný závod, paráda. Tak na 8. a 9. místě Balda Jirka Baloušek a jediný německý závodník Tilo Arnold. Měl jsem dobrou formu, Gute Form. Ale chytil ses... Chtěl jsem jet Alajne, ale pak jsme se sjeli s Tylem a jeli jsme tu zámen. Takže jsi se naučil německy u toho krásně. Dokonal z němčinu. Lecte 355 km jsme jeli full gas non-stop. No a já myslím, že jsme se dobře doplňovali. Tylo je rychlejší v hospodách a já je zase umím rychle najít. Jo, takže myslím si, že tohle asi rozhodlo. No a co říct, no. Že osmé místo sdílené dobrý, ne? Já si myslím, že jsme si to užili a že bylo chvíle špás. A počasí bylo vydaný, co? Počasí good. Počasí byl výborný, lidi, krásný, a trát byl krásný. A ještě nám pověz, kde se naučil tak krásně česky, nebo slušně. Dva dny se mnou česky, jo. Jo, ještě jsem to, víš, proč jsme jeli takhle rychle, protože mi za hodinu jede vlak, vole. Spěcháš, jo. Tak před chvíli nám přijel první německý závodník a teďka první chalán do Slovenska, Peter Kačmár, uzavírá top ten. Tak, Peťo, 10. místo, gratulace, Olga. Díky. Takže na 12. místě si v čase zhruba 3,5 dne dojel Marek Kijovský z Opavy. 13., 14., 15. místo, nazdar. No, čau. Ale nikdy jsme se nevyváleli, což je úplně super, takže jako co, pad. Zvláštní snídaně, 5 kiletů před cílem. Reňa si jede pro 17. místo a vědně nespěchá, nemá důvod. Takže takhle, to bude jeho snídaně před vězem do cíle. Dobrou chuť. Na co se nejvíc těšíš v cíli? Na pivko? Na klobásku. Na klobásku. Kdyby to bude.